Já děkuji mladší generaci za to, že udělali určitý vstup a předchuť toho mého kázání, mé úvahy. A já skutečně jsem chtěl, abychom dnes přemýšleli o Nehemiášovi. Ale ještě než k tomuto příběhu přistoupíme, tak si dovolím položit určitou otázku anebo připomenout možná jednu takovou pochybnost, kterou můžeme mít, když se vracíme k textům a příběhům, které jsou staré ne desetiletí, ale dokonce více než staletí, tedy 2500 let. Já udělám tady takovou zkoušku a zeptám se vás, jestli znáte křestní jména svých dědečků a babiček. A kdo zná křestní jména svých babičků, babiček a dědečků, tak ať se přihlásí. Takže vidím, že to je většina. Úkol teď trošku zobtížním. Kdo zná křestní jména svých prababiček a pradědečků? Připomínám, že je jich více než těch babiček a dědečků. Ano, každou další generaci dozadu vlastně přibývá a větví se ten váš rod. Znáte jejich křestní jména? Kdo zná křestní jména všech prababiček a pradědečků, ať se přihlásí? To je zajímavé. Stačí o jednu generaci dál a už neznáte křestní jména lidí, kteří jsou klíčoví pro vaši současnost. Bez nich byste tady nebyli. Kdyby kdokoliv z nich chyběl, tak vy byste tady nebyli. A je zapotřebí konstatovat, to nejste nějakou výjimkou, jo? Já bych měl problém samozřejmě je všechny říct, když někdy se to v rodě mého tatínka trošku zjednodušovalo, že se tam ty křestní jména pořád opakovaly. František, Františka, Josef, Josefka, Jan, další Jan, další Jana, zase nějaký František, jo? Takže bych se asi mohl s určitou mírou pravděpodobnosti strefovat. Ale jak to, že neznáme příběhy těch, kteří pro nás jsou tak důležití? Máme problém si vzpomenout na ty křestní jména, ale znát jenom křestní jména nebo datum narození a úmrtí, to je jako kdyby to nejmenší. Prostě známe jejich život, jejich emoce, jejich hledání, jejich neúspěchy, jejich cíle, jo, anebo zklamání, které prožili, jsme schopni si vzít z toho nějaké poučení? No těžko, když ty příběhy neznáme ani. Máme problém si vzpomenout vlastně, kdo to je a kde žil. Možná jsou mezi vámi lidé, kteří si dali tu práci a investovali svůj čas a možná i peníze do hledání svých předků, tak máte ten rodokmen vypsaný, ale kdybychom měli prostě ten rodokmen 5, 6, 7 pokolení jako dozadu prostě nebo více, tak to máte pořád jenom jména a možná datumy a to je všechno. A to je zvláštní ve srovnání s tím, když otevíráme příběhy z Bible, tak tam nejsme o 100, 200, 300 let dříve. Tam se posouváme o celé tisíciletí. Mají ty příběhy vůbec vlastně váhu, pro kterou bychom se jimi dnes měli zabývat? Vždyť to jsou lidé z jiné kultury, z jiných tisíciletí. Lidé, kteří mluvili jiným jazykem. Má to vůbec smysl se těmi příběhy zaobírat? A já řeknu tři důvody, proč má smysl konkrétně v tomto případě u Nehemiáše se k tomu jeho příběhu vracet. Tím prvním důvodem je, respektive všechny ty důvody, proč má cenu se do toho příběhu vracet, stojí na určité podobnosti jeho doby a naší současnosti. A ta první určitá podobnost je v tom, že doba perských králů, tedy toho Nehemiáše, kdy žil,
na Královském dvoře se velmi podobá současnosti v míře náboženské svobody. A to není samozřejmost. Tady žijeme v takovém prostředí náboženské svobody, řekněme od toho roku 1989, ale předtím to byly staletí až tisíciletí, kdy jste si nemohli vybrat nebo rozhodnout se, jakým způsobem budete věřit. A museli jste v podstatě respektovat, anebo byli jste pod tlakem nějaké většiny. Za komunistů prostě ta preference směřovala jasně k marxismu, leninismu, za nacismu to zase byla ideologie nacistů. My dokonce nemůžeme hovořit o nějaké absolutní míře náboženské svobody ani za první republiky, která se teď připomíná tím výročím z tého založení, ale církev v té době, naše církev adventistů v té době nemohla existovat jako církev, ale byla organizována pod právnickou nálepkou spolek, nebo občanské sdružení bychom mohli také říct. Ale nemohla fungovat jako církev. Ta míra náboženské svobody nebyla tak vysoká, jako je dnes. No a to už nemluvím o předchozích staletích, době temná, prostě husitských válkách a tak dále. Ale doba perských králů byla dobou, kdy ti perští králové dávali možnost vyznávat těm ovládaným národům náboženství a Boha, v kterého věřili. Dokonce jeden z těch perských králů je představen jako určitý předobraz Mesiáše, toho, který má přijít. A my víme, že skutečně to nebyly jenom texty, ale ta náboženská svoboda se naplnila. Židé se vracejí z Mezopotámie do Jeruzaléma, aby mohli vlastně obnovit ten svůj náboženský život. To je ta první podobnost mezi dobou Nehemiáše a současností. Jestliže se ty doby navzájem podobají, pak má smysl to poučení tehdejší doby vzít pro sebe také i dnes. Ta druhá podobnost je v tom, že ta životní úroveň, která charakterizuje ty věřící lidi v době Nehemiáše a dnes, má možná podobnou strukturu. Prostě mezi věřícími lidmi tehdejší doby byli ti nejchudší, tak se Nehemiáš vlastně tyhle ty informace dozvídal o těch judských, o lidech, kteří žili okolo Jeruzaléma jako úplně na dně. Ale byli tam i lidé nesmírně úspěšní a bohatí, kteří měli jméno Nehemiáš třeba. Ale byli tam i další lidé, kteří si vedli vlastně velice dobře. A myslím si, že to charakterizuje věřící lidi také i dnes. Jsou mezi námi bohatí lidé, ale i chudí. A pokud to vezmeme celosvětově, tak možná ty nůžky jsou ještě víc rozevřené. Jsou mezi adventisty nesmírně bohatí lidé, ale také lidé, kteří podstupují každodenní zápas o chleb. A třetí podobnost mezi tou dobou Nehemiáše a současností je, a nemusíte se mnou souhlasit, ale asi to lze říct o té době na základě těch zpráv, které v Biblii máme, že to byla doba, Nehemiášova doba byla obdobím, epochou bez nějakých velkých zázraků. A teď tím zázrakem myslím děj, událost, která vlastně se odehraje v rozporu s těmi fyzikálními, chemickými, biologickými zákonitostmi, které známe. A možná se mnou budete souhlasit, možná ne. Jeví se mi také i ta naše současnost dnes, jako kdyby dobou, jako kdyby těch zázraků bylo trošku méně. V době, nebo v Božím slově, můžeme najít epochy, kdy zázraků bylo obrovské množství. Třeba stvořitelský týden. Co den, tak to obrovský zázrak. Jo? Prostě tady se měnil ten svět. Vytvářeli se noví živočichové. Pán Bůh je tvořil. Nebo odchod Izraelitů ze Egypta. Rány. Prostě zázraky, věci, které nebyly normální. Přechod Rudého moře. No, úžasný zázrak.
Jejich každodenní putování po Sinaji. Čím se živili? Sběrem bylinek? Seli obilí? Manou, každý den vlastně zázrak. V sobotu tedy ne, ale bylo to vykoupeno tím pátečním dvojnásobným. Jak putovali, jak se orientovali na tom Sinaji, který neznali? Mobil, GPS a už se dívali na mapu? Ne, ohnivý oblakový sloup je prostě vedl. Každý den. Nebo když se podíváme na veřejnou službu Pána Ježíše. On koná zázraky a někdy se ty zázraky se skupují, že jich je několik v jeden den. On jde někoho uzdravit a cestou vlastně pomůže ještě někomu dalšímu. Ale pak jsou i období, kdy těch zázraků vlastně mnoho a mnoho nebylo. A někdy to je, má své konkrétní příčiny, prostě nevěra. Ale tak to prostě je. Jsou doby, kdy těch zázraků je hodně a někdy i méně. A zdá se, že ta doba Nehemiášova je popisována jako doba bez velkých zázraků a možná tím vlastně připomíná také i tu dnešní dobu, kde těch zázraků možná se může, že není tak mnoho. Tři důvody, které ukazují jistou podobnost mezi dobou Nehemiáše a naší současností. A to jsou důvody, které mě vedou k tomu, abychom se vraceli k příběhu, který je starý téměř 2500 let. Umíte si to představit, že byste mezi svými předky hledali ty lidi, kteří žili před 2500 lety? Kolik generací by to bylo? A díky Božímu slovu, aspoň v tom duchovním rozměru, se skutečně posouváme o 2500 let, abychom si vzali určité poučení z příběhu člověka, který žil kdysi dávno. A dovolte mi, abych vyzvedl několik rysů Nehemiášovy služby jako momenty, jako body, které si myslím, že bychom měli mi respektovat, usilovat o ně i dnes, protože jsou něčím, tomu, co může být požehnáním pro naši službu také i v současnosti. Ten první rys té Nehemiášovy služby je otevřen hned nebo zaznačen v první kapitole knihy Nehemiáše a budu tam číst, možná od verše 2. Zeptal jsem se jich na Judejce, tedy těch, kteří přišli na ty zbylé, kteří ušli zajetí a na Jeruzalém. Řekli mi, ti zbylí, kteří zůstali tam v té krajině, a nebyli zajatí, jsou vystaveni veliké zlobě a potupě. Jeruzalémské hradby jsou pobořeny a brány zničeny ohněm. Tedy z Judska přišli nějací muži a Nehemiáš se zajímá jejich prostřednictvím o životy těch lidí, kteří žijí v Judsku v okolí Jeruzaléma. To je první rys, který charakterizuje Nehemiášovu službu. Představte si, že my bychom se mohli zajímat o lidi, kteří žijí možná 2000 kilometrů daleko. Kdybychom to ale srovnali s časem, který museli oni putovat do toho Jeruzaléma, tak bychom mohli říct, že to jsou lidé na druhé straně země koule. Nehemiáš se měl dobře, ale zajímá se o lidi, kteří se tak dobře nemají. A v tom je nám příkladem. Dneska, když se možná člověku vede dobře, tak má tendenci sklouznout k tomu, vlastně mi nic nechybí, mám se fajn. Ale Nehemiáš je příkladem toho, který má zájem o druhé lidi, o ty, kterým se tak dobře nedaří, kteří se mají hůře a získává si konkrétní informace o nich, jak se mají, jo, co je jejich problémem. On se snaží zjistit skutečně, co je jejich potřebou. A to je pro nás výzva také i dnes. Zajímáme se o druhé lidi. O ty, kteří možná se mají hůře, nebo kteří žijí ve složitějších podmínkách. Zjišťujeme si konkrétní informace, které mohou být východiskem pro to, jakou pomoc jim nabídnout. To je tedy ten první rys Nehemiášovy služby. A druhý rys Nehemiášovy služby, a to jsou texty, které jsem už nechal
přečíst a připomenu proto jenom jeden z těch veršů, první kapitola, verš 4. Když jsem slyšel ta slova, usedl jsem a plakal. Truchlil jsem několik dní, postil jsem se před Bohem nebes a modlil se k němu. Říkal jsem si, ach, Hospodine Bože. Ten druhý rys, který charakterizuje Nehemiášovu službu, je to, že on svůj život víry opravdu prožívá v kontaktu s Pánem Bohem. On se nedozvídá úplně dobrou zprávu, protože ty životy těch spoluvěřících v Jeruzalémě jsou bídné a sdílí ten svůj smutek s Pánem Bohem. Cítíme, že to není formální modlitba, on několik dnů se postí, modlí se, má své zaměstnání, svou práci, ale přesto ta informace pro něho je tak silná, tak mu na těch lidech záleží, že je to předmětem jeho modlitev, jeho úsilí, jeho přemýšlení, jeho pláče. Mohli bychom říct, nebo mohl bych položit řečnickou otázku. Když jsme naposledy plakali nad bídou někoho druhého? No, možná někdy, když se to podaří nějakému režisérovi natočit ve filmu a my se díváme na ty obrázky, prostě na ten film, tak nás to někdy dojme a oko zaslzí, ale pak přijde ten okamžik, kdy televizi vypneme. A život jde dál. Ale Nehemiášovi na spoluvěřících tak záleželo, že to sdílí s Pánem Bohem, postí se, hledá řešení. Je otevřený Pánu Bohu a ta modlitba je velice otevřená. On se tam přiznává k hříchům, které ho vlastně on ani fyzicky nespáchal. Jo? Cítí tu sounáležitost s tím národem, s tím, co se špatného v něm stalo. Vyznává to a modlí se za řešení. To je druhá věc, která charakterizuje Nehemiášovu službu. Ta první zájem o lidi a ta druhá věc je neformální, hluboký kontakt s Pánem Bohem. Formou modliteb, půstu, vyznání, prozeb, ale i pláče. Třetí rys té Nehemiášovy služby a je to pro mě osobně jako pro kazatele velká výzva. Posuneme se do druhé kapitoly a když tam čteme tu druhou kapitolu, už zase jsme to měli už na připomenuté, ten moment už byl tady dnes přečten. On přichází za králem a podává je králi, verš první, a ten konstatuje ten první verš, nikdy jsem před králem nebýval strápený. Tu mi král řekl, proč vypadáš tak strápeně, nejsi nemocný? Bez pochyby se něčím trápíš. Velmi jsem se volkl a řekl jsem králi, ať žije král na věky, jak bych neměl vypadat strápeně, když město, kde jsou hroby mých otců, leží v troskách. Král mi řekl, co si tedy přeješ? Pomodlil jsem se k Bohu nebes a odpověděl jsem králi. Jestliže král uzná za vhodné, jestliže tvůj služebník je došel tvého zalíbení, propust mě do Judska, kde jsou hroby mých otců, abych město znovu vystavěl. A tím Nehemiášovým přístupem se mění situace. Na začátku je tu jeden muž, který se trápí pro tu situaci těch Judejců a těch obyvatel Jeruzaléma, ale po té modlitbě a po jeho setkání s králem tu ještě další člověk, který najednou je spolupracovníkem Nehemiáše. Všimáte si toho. Král, který na začátku neví vůbec nic, se dozvídá, čím se trápí Nehemiáš. A výsledkem toho rozhovoru i modlitby, která tam v průběhu toho rozhovoru zaznívá, je úžasná věc. Král je tím, který pověřuje Nehemiáše, dává mu jakési splnomocnění, dává mu doprovod a podporuje tu jeho misi do Jeruzaléma. My bychom mohli říct, vlastně pohanský král, Nehemiáš vlastně z něj dělá spolupracovníka na díle obnovy Jeruzaléma jako místa, kde se zhromažďuje Boží lid. A možná řeknete, že to není zázrak.
ale pro mě to je zázrak. Nejvyšší představitel jedné z největších mocností v průběhu dějin se najednou stává spolupracovníkem věřícího člověka na obnově toho místa, kde sídlí chrám. To přece je zázrak, i když trošku jiného typu. Tam se nezastavila voda, nebo voda neteče do kopce, ale zázrak se děje. Z krále je spolupracovník. Když se posuneme v té 17., v té druhé kapitole k verši 17., tak tam můžeme číst verš možná 16., 17. Představenstvo nevědělo o tom, kde jsem chodil a co dělám, dosud jsem totiž nic neoznámil Judejcům, ani kněžím, ani šlechtě, ani představenstvu, ani ostatním, kteří pracovali na tom díle. Teď jsem jim řekl, sami vidíte, jak zle jsme postiženi, Jeruzalém je v troskách, jeho brány jsou zničeny ohněm. Pojďte a stavějme jeruzalemské brány, hradby a nebudeme nadále v potupě. To už je o nějakou dobu později a Nehemjáš je mezi těmi Judejci. Má pověření od krále, má doprovod, má nějaké prostředky, má organizační schopnosti a Nehemjáš stojí nejenom o spolupráci krále, toho nejdůležitějšího člověka v říši, ale stojí o spolupráci taky s širokými vrstvami těch Judejců. Té šlechty, ale i těch obyčejných lidí. On za nima přichází a říká, stavíme spolu. A to je pro mě jako pro kazatele výzva. Každý z vás, možná mi dáte za pravdu, tak má nějakou zkušenost, kdy si řekne, že nejlepší spolupráce je mezi mou levou a pravou rukou. Když si to uděláte sami. Něco řekněte, neřeknete dětem třeba, nestane se nic. Řeknete něco manželce, zapomene. Řeknete něco v práci, všichni mají svou práci. Tak si nakonec to uděláte sami a jste spokojení. Ale Nehemjáš věděl, že u tohoto neúspěšného někdy lidského počínání nemůže skončit. On věděl, že chce, potřebuje spolupracovníky, protože to je nejenom věc, která může pomoci vykonat, aby se vykonalo velké dílo, ale tím také dáváte prostor k růstu těm druhým lidem. Tím, když jste pověřili děti, aby vedli celou bohoslužbu, tak dáváte prostor k růstu těm dětem. Oni mají novou životní zkušenost, kdy stáli tady na stupínku a viděli vás, jak sedíte, jak se na ně díváte, jak spíte, jak s tím fandíte, jo, aby to zvládli dobře, prostě to vystoupení, jak tu písničku odříkáte s těmi dětmi, prostě dáváte jim prostor k růstu. Z pohledu objektivního pozorovatele, ti obyvatelé Jeruzaléma oproti Nehemjášovi byli hrozně neúspěšní lidé. Desetiletí tam žili, desetiletí jako kdyby něco budovali a nic nebylo hotového. A přichází někdo nesmírně úspěšný, kdo stojí o jejich spolupráci. Nehemjáš stál o spolupráci s tím králem, když se otevírají ty dveře, tak v podstatě ho zve k tomu, aby se na tom podílel. Ale on stojí také i o ty ubožáky v Jeruzalémě a zve je ke spolupráci. To je úžasná věc, jako to je motivující pro mou službu, abych prostě nebojoval sám, ale abych se snažil vždycky vytvořit kolektiv, který něco tvoří, něco buduje. Čtvrtý rys Nehemjášovy služby. Třetí kapitola, verš první a druhý. I dál se velekněz Eliáši se svými bratry kněžími do stavby ovčí brány, když vsadili vrata, posvětili až zavěš nebo pověš mea a stavěli dál až k věží Hananelu. Vedle něho stavěli muži z Jericha. A celou tu třetí kapitolu, když čteme, tak zjistíme. A vedle nich stavěli další muži a další muži a další muži. Ta stavba probíhala tak, že každý se podílel na nějakém svém úseku té stavby.
Dokonce se zdá, že ty úseky byly rozděleny tak, aby ty hradby byly stavěné způsobem, kdy, když někdo měl svůj dům u té hradby, tak stavěl ten úsek hradby, který byl u toho jeho domu. Aspoň v případě některých tomu tak bylo. Nepochybně cítíte, že to mělo vliv na kvalitu té práce. Jo, ten člověk byl motivovaný, aby skutečně ta hradba za tím jeho domem nepovolila, aby byla dobře udělaná, aby mu nespadla na ten jeho dům. A v podstatě všichni se stávají účastníky, ta třetí kapitola to dokazuje, i kněží nebo velekněz, že berou ten kámen do rukou a pokládají ho na tu hradbu. Vkládají tam ty vrata. Prostě všechny ty vrstvy se stávají podílníky toho velkého díla, té velké stavby. To je úžasná věc. Dneska, jako kdyby se zdá, ta současnost šla trošku jiným směrem. Já jsem si to hrozně uvědomil, když jsme jako Moravskoslezské sdružení rozšířovali domov důchodců ve Zlíně, tak povádím to jenom jako ilustraci, tak si člověk uvědomí, jak je dneska těžké vlastně mít člověka, který skutečně dělá to konkrétní dílo, protože se dělá jako by všechno pro to, aby tu bylo tisíc dalších věcí lidí, kteří u toho musí také být placení a musí o tom rozhodovat. Takže budu konkrétní, byl tam zedník, který byl tím, kdo dával tu cihlu na druhou cihlu a stavěl tu zeď. Pak samozřejmě je to stavba, tak tam je mistr, který jako rozděloval tu práci mezi ty zedníky, pak tam byl stavby vedoucí, který vedl celou tu stavbu i s tím dosahem možná na papíry. Pak samozřejmě tam byl majitel té firmy, ze kterou jsme podepsali tu smlouvu. Pak zase na naší straně tam byl ten stavební dozor, pak tam byl náš stavební technik, pak jsme tam byli my jako statutáři vlastně toho investora. Protože jsme ale na to chtěli využít i prostředky z regionálního operačního programu, tak jsme tam měli také i ten úřad na kraji v Zlínském, kde byli ti úředníci, kteří jsme předkládali ty žádosti a výkazy. A protože to bylo příliš komplikované ty žádosti, tak bychom měli k tomu ještě firmu, kde byli další chytří lidé, kteří nám pomáhali ty papíry vlastně vyplňovat, aby ty žádosti byly správné. Protože ti úředníci toho regionálního operačního programu, i když to byli vysokoškoláci, si netroufali některé věci posoudit, tak externě si najímal ten úřad právníky, stavbaře a rozpočtáře, aby kontrolovali to, co jsme jim tam dali za ty papíry. A protože se došlo k nějakému rozdílu, nějakým problémům, prostě nějakým nepochopením nebo nějakým chybám, tak se to celé ještě dalo na úřad pro hospodářskou soutěž do Brna, který měl rozhodnout, jestli to bylo dobře nebo ne. Takže já jsem si říkal, já jsem snad v pohádce nějaké, ale špatné pohádce. Jsem si uvědomil, kdo skutečně umožňuje, že ta zeď roste. A já jsem si říkal, no to je jenom jediný ten člověk, ten zedník. Vlastně, možná, že to ani nebyl zedník, možná, že ani neměl výuční list, ale on byl ten, který tu cihlu dával na tu druhou cihlu. Jinak všichni ostatní lidé už byli vysokoškoláci prakticky. Kontrolní otázka. Kdo měl nejnižší mzdu v řetězci, v tom celém řetězci, který jsem naznačil? Vy to víte, i když jste tam třeba nebyli. Jo. Je to zvláštní svět. Ale Nehemjáš tohleto při té organizaci stavby nedopustil. Všichni se podíleli nějakým způsobem na budování těch hradeb. Každý dostal svůj úsek a stavěli, včetně těch kněží, vlastně všichni stavěli. A to si myslím, že je hrozně důležité v životě církve také i dnes. A prostě přistoupit k tomu momentu, kdy všichni se na tom díle nějak podílejí. Já samozřejmě chápu, že nechat některé lidi něco
dělat rukama je někdy nebezpečné, jo. Nebo to může spadnout ta zeď, nebo oni spadnou z toho lešení. Prostě je to složitější, než jsem se já možná snažil tady naznačit zjednodušením toho příkladu. Ale stát o tu spolupráci a o to, že ti lidé se konkrétně na něčem podílejí, to je hrozně důležité. To dílo jde nakonec vlastně daleko rychleji. A tak, jako u té spolupráce, tak i u toho, když to někdo konkrétně dělá, vy umožňujete těm lidem vlastně růst, něco prožít, získat nějakou zkušenost. Tohleto Nehemiáš vlastně s těmi lidmi, kteří předtím možná desetiletí se tam snažili něco budovat a nic nakonec nebylo hotového, tuhletu zkušenost jim Nehemiáš umožnil. A všichni se podíleli na té stavbě. Pátá věc, už předposlední, kterou připomenu se jako rys té Nehemiášovy služby. Když se něco dobrého dělá, co si myslíte, že se stane? Já nechci říct, že to je stoprocentní pravidlo. Možná existují světlé výjimky, ale většinou, když se něco užitečného, dobrého dělá, tak přijde nějaký problém. A ten problém samozřejmě přišel do toho Nehemiáše. A vy jej dobře znáte. Kdo byl tím problémem? Ti lidé, kteří tam žili okolo. A já tu mám poznačeno. Sanbalat. On se první tomu smál, prostě to zesměšoval, to úsilí. To je nesmysl. Když přece vidíte desetiletí, že se snaží a nic se neděje, tak potom, když přijde nějaký naivní človíček, tak se stejně nemůže nic dít. Ale pak ty hradby začínají stoupat a ten posměch se měnil v nenávist. Dokonce vlastně tam přišly falešné proroctví, lži, dokonce nájemní vrazi. A to nepřátelství toho okolí bylo obrovské. Pomluvy samozřejmě, pomluvy, které měly směřovat až k tomu perskému králi. To všechno tam bylo. A protože ten příběh znáte, jak se to rozhodli vyřešit? Jak se to rozhodli vyřešit? Poklekli? To taky? Ale ještě něco udělali. Vzpomeňte si, co udělali, aby ten problém s tím okolím vyřešili? Dívali jste se někdy na westerny? Už nám moc ne, to není typický film, na který bychom se dívali asi. Ale vzali zbraně do rukou. Tam skutečně čteme v Nehemiášově knize, že vzali zbraně do rukou. Někdy to bylo tak, že v jedné ruce měli zbraň, v druhé ruce měli nástroj. Někdy směnovali, jedni bránili to dílo, druzí budovali. Ale skutečně se rozhodli to dílo bránit. Těžké rozhodnutí. V případě věřících lidí hrozně těžké rozhodnutí, že jste ochotní skutečně něco konkrétního podniknout na obranu toho díla, které budujete. Já to není tématem té mé úvahy, ale jenom tím chci říct, že Nehemiáš byl připraven s těmi lidmi to dobré dílo bránit. Pokud se něco dobrého má dotáhnout, musíte být připraveni to také bránit, to dílo, prostě za tím jít. Ale nebyl tam jenom problém zvenku. Vy víte, že když ten problém na církev, na věřící lidi působí jenom zvenku, tak on někdy může mít i pozitivní dopad, že prostě ty věřící lidi jako kdyby posílí, dají dohromady prostě, jsou spolu a známe to z těch dob komunismu, vlastně ten tlak zvenku někdy tu církev místo, aby ji rozložil, tak ji posílil. V 50. letech církev byla zavřená a vlastně nakonec ti komunisté zjistili, jo, to jsme udělali hůř, než kdybychom jim nechali vlastně prostor, protože my jsme nahnali do těch domácností. Tam už vůbec nevíme, jako, jak to, co se říká, to už nejsme schopni sledovat. Do každé té domácnosti nejsme schopni nějakého prostě svého špiona dát. Tak raději zase povolme.
to nejjednodušší nějaký mikrofon směrový prostě natáhnout na to zhromáždění, aby si zkontrolovali třeba toho stejskala, který něco mluví, než všechny ty skupinky domácí. Ale někdy tím větším problémem, než to okolí, tak bývá, když se ten problém stane mezi těmi lidmi navzájem. A v tom kolektivu těch stavbařů a těch hradeb Jeruzaléma se stal velký problém. A pro nás až nepochopitelný, co se může stát mezi věřícími lidmi. Ono totiž na tom díle se podíleli chudí i bohatí. A protože to byla doba, kdy nebylo sociální zdravotní pojištění, tak v okamžiku, prostě, kdy jste nebyli zajištěni a přišel nějaký neúspěch, tak se to okamžitě projevilo v tom, že jste měli vy a vaše rodina hlad. A starověk znal určité řešení, jaký rodina, která nic nemá, může přece jenom nějaké prostředky získat. A to řešení spočívalo v tom, že některé z těch dětí prodali do otroctví. A za ty prostředky ta zbývající rodina mohla zase dál žít. A představte si, že to se stalo také v Jeruzalémě. Všichni budovali, ale najednou přibývalo otroků a pravděpodobně i otrokářů. A zkuste se vžít do situace, kdybychom, kolik je to, 4-5 let, kdy jste tady opravovali ten sbor? A už to je víc? A pár let to je, ale představte si tu situaci. Začínáte budovat, jste všichni svobodní. Skončíte opravu sboru, už je krásný, ale mezi vámi jsou otrokáři a otroci. To by bylo fajn, že? To by byla požehnaná stavba, jako. To by byl výsledek, teda. A to hrozilo, že se to, respektive to probíhalo v Jeruzalémě, že skutečně někteří lidé upadali do otroctví, zatímco druzí vlastně stále bohatli. A ta stížnost se dostala k Nehemiášovi a on se rozhodl to řešit. Není jiné cesty, než že ti bohatí si museli trošičku vlastně odebrat a to společenství to ale zvládlo. Tenhle ten problém, představte si, ten úspěšný člověk má na to právo, vždyť on to koupil, on toho človíčka koupil, to dítě nebo tu ženu, on ji koupil, on ji zaplatil poctivě. Ale Nehemiáš to řeší a ti otrokáři pochopili, že to není v pořádku, že se musí toho vzdát. A tak i tenhle ten problém uvnitř toho společenství, který vznikl, a ty problémy uvnitř společenství jsou vždycky složitější, mají tisíce odstínů, jak probíhají vlastně ty těžkosti, problémy, hádky mezi těmi lidmi, možná nějaká pomluva, prostě nějaký ten, nějaké to okopování kotníčku prostě tomu druhému, to má x barev, ale ne, až to řeší a to společenství vlastně nakonec se stává jako celek tím vítězem. Není to jenom pár těch otrokářů, ale jsou to všichni lidé. Všichni lidé nakonec vlastně jsou součástí toho, že hradby jsou postaveny. A to je ta poslední věc a rys Nehemiášovy služby. On to dílo dovádí do konce. A my čteme v 6. kapitole v 15. verši. Hradby byly úplně dostavěny 25. dne měsíce Elulu za 52 dní. 52 dní se buduje něco, co předtím desetiletí bylo neřešitelným problémem. A možná si řekneme, tak neodehrál se tam žádný zázrak. Ale když ten příběh celý máme před sebou, tak si řekneme to, to je zázrak. Lidé, kteří desetiletí něčem mizerném žili, jo, to, že jste neměli ty hradby, znamenalo, že jste prostě kdo jde okolo, tak si může vzít z toho vašeho majetku, co chce. Vy nežijete v bezpečí, nemenom, že to stádo může být odehnáno, ale i ty děti nebo lidi prostě. Žijete ve strachu. A během 52 dnů je vyřešeno to, co se desetiletí vyřešit nepodařilo.
Ne, Mňáš jde za tím cílem a on ho také s Boží pomocí dosahuje. Hradby jsou postaveny, Judsko se stává svéprávnou provincií, Jeruzalém opevněn a myslím si, že ten národ prožívá i určitou zkušenost v průběhu toho stavění s Pánem Bohem. Jaký byl ale skutečný cíl toho budování? A mohlo by se zdát, že jsou to ty hradby. Ale když čteme knihu Nehemiáše, tak zjišťujeme, že 8. a 12. kapitola popisuje jako ten smysl a cíl toho úsilí něco jiného než hradby. De facto tím cílem je obnova chrámových bohoslužeb, půst, čtení Božího slova, slavení svátků a společné uctívání Pána Boha. To bylo tím skutečným smyslem té obnovy hrade, aby mohli uctívat Pána Boha. Tím prostředkem k dosažení toho cíle byla práce, nebo spolupráce bychom mohli říct. Samozřejmě byly tam i ty Nehemiášovy organizační schopnosti a konexe na trůn. Určitě to, ta známost tím králem měla svůj vliv na to, že se to dílo podařilo dokončit, ale také my vidíme Boží požehnání a morální obnovu, která přichází vlastně už v průběhu té výstavby, už prožívají náboženskou zkušenost a ona vrcholí potom v těch svátcích, čtení a společném uctívání Pána Boha. Takže si jenom dovolím zhrnout. A ten příběh Nehemiáše, když je 2500 let starý, protože ta jeho doba je podobná současnosti, má smysl studovat a vzít si z ní poučení. A to poučení je jednoduché. Ten úspěch jeho služby je v tom, že on má zájem o druhé lidi, on je tím, který má hluboký vztah k Pánu Bohu, on to sdílí s Pánem Bohem, on je tím, který chce spolupracovat s druhými, není solistou. Je současně tím, a to charakterizuje tu jeho službu, že on se nebojí toho konkrétního díla, možná té manuální práce bychom mohli říct. On je připravený to dílo bránit a dotáhnout do cíle. 6 věcí, které charakterizují jeho službu, 6 určitých poučení pro nás dnes. Smysl to ale má tehdy, pokud to může vyústit po oslavu Pána Boha ve společnou bohoslužbu. A to bych vám přál prožívat nejenom jednou za život, ale pravidelně. Amen.